K letošní editaton měsíce žen na Wikipedii se uskutečnil tady v prostorech amerického centra, a to už po sedmé, kdy jsme mohli využít pohostinnost nejenom lidí, kteří nám pomáhají s přípravou editatonu, ale také jsme mohli pohostit amerického velvyslance, který dokonce si mohl vyzkoušet, jaké to je editovat českou Wikipedii. Teďko právě v tom měsíci žen píše článek o české sochařce, která se jmenuje Dagmar Schubertová. Původem je ze severních Čech, před lety se přestěhovala do Kladna, je absolventkou Vysoké školy umělecké, byla nějaký čas i asistentkou sochaře Kurta Gebauera a kurátorkou Kladenského muzea Majrau, a sama už měla asi 20 samostatných a nespočetně jako takových těch kolektivních výstav. Takže to heslo není příliš jako jednoduché. Proč má smysl? Protože dává práci a činnost lidem například jakoby seniorům, ženám na mateřské, a myslím si, že v dnešní době je dost důležité šířit ověřené informace. Já jsem se rozhodl svým malým dílem přispět tím, že napíšu článek o německé herečce Sandře Hiller, která účinkovala ve filmu Zóna zájmu, který získal nedávno Oscara, a myslím si, že zrovna ona si zaslouží svůj článek v české Wikipedii. Já se budu věnovat finským a švédským političkám. Konkrétně teďka jsem dodělala profil Anni Mai Henriksson, což je ta finská politička, která ale mluví švédsky, zastupuje ve Finsku švédsky mluvící menšinu, takže vlastně obojí. A rozhodla jsem se, jestli budu věnovat finským a švédským političkám, protože Finsko a Švédsko je země, co jsou premianti, co se týče zastoupení žen v politice, ale paradoxně na české Wikipedii se o nich moc neví, tak jsem se rozhodla to napravit. Na světě je spoustu zajímavých žen už v politice, v umění, ve vědě, a je škoda, že o nich víme tak málo, nebo že na Wikipedii nemají zastoupení, které by si zasloužily. Editorkám Wikipedie bych chtěla popřát to stejné jako všem lidem na planetě, to znamená, ať využívají svoje slabé i svoje silné stránky. Vím, že dost často být ženou v nějaké profesi bývalo v dobách minulých, nebo možná pro někoho ještě je v současnosti ne úplně výhodou, ale já si myslím, že ta cykličnost, která nám je zmítá, která je mnohdy nemilosrdná, je to nejlepší, co se nám mohlo stát, a je to takzvaně naše superpower a ne něco, co by nás mělo ohýbat a trápit. Takže let's go, girls!